když jak si jsem začal chodit do školy, to znamená v roce 1917, tak se objevily trhliny v rodině a nakonec to dopadlo tak, že moji rodiče se rozešli. Takže nakonec jsem žil vlastně v takovém prostředí mnohonárodním a mnohonáboženském, protože oba moji rodiče si vzali, v druhých manželstvích si vzali nežidy. Nebyl jsem vychováván v židovské rodině, byl jsem vychováván v rodině mojí matky, která, který, to znamená, která žila v manželství s řekem Andreádisem, který byl pravoslavný. Ale do šesti let jste říkal, že jste byl... Do šesti jedin. let jsem byl v židovství, potom mě nechali zapsat, ovšem ne, pochřít, nechali mě zapsat jako evangelíka. Takže jsem tak formálně byl tak, ovšem pozdějších letech jsem samozřejmě se vrátil zase k židovství. A jak jste to pocitoval, že jste takhle vlastně fluktuoval stále? No tu fluktuaci, to jsem po, pocitoval, jsem mi dost prostě e, upřímně řečeno, takže to dětství se měl, teda to, takový to pozdější dětství jsem měl do značný míry popletený, tak říkajíc, střídali se tam různé nálady, i ty vztahy byly různé, s otcem jsem se stýkal v jeho druhém i v jeho třetím manželství. Ovšem, říkám, do jisté míry jsem to odnášel psychicky, protože to všecko, bylo taková, všecko to byla taková nějaká neú, taková stavba, která neměla pevné základy. Jak si bylo pro mě dosti takový nepochopitelný, když nakonec přišli Němci v prvním, při okupaci, v prvním tom období se myslel, že jako mě se to nějak nebude týkat. Ovšem tak nějak v roce 1940, teda asi po roce protektorátu, na mě přeci jenom přišli a musel jsem se nechat registrovat jako žid. Naštěstí se to odbylo celkem bezbolestně, kdyby, se to bylo, kdyby na mě byli přišli tak někdy v 41. roce, tak z toho byla malá pevnost nebo něco horšího. Takže tím pádem jsem spadnul vlastně mezi ostatní Židy a musel jsem se podle toho chovat. Předvolání se dostal takovým dost netypickým způsobem a sice když jsem pracoval na té silnice v Karlštejně, na Karlštejn, bylo to v Kozolupech, tak tam jedného dne tam přijel SS ák Bartels, nechal si nás nastoupit a s každým docela přátelsky promluvil a ptal se ho na rodinné věci a u každého si dělal poznámku. Neměli jsme z toho příjemný pocit, ale fakt je, že asi za tři dny na to v noci nás budil parťák. Kluci, stávejte transport. A já jsem do toho transportu jsem byl zařazen taky. Asi tak, že odjeli jsme do Prahy, takže jsem se stačil rozloučit, No a prostě musel jsem nastoupit na ten veletrh. Tam bylo, nás, tam bylo nás 50 a poslali nás nákladákem do panenských břežan. Všichni říkali, že máme velký štěstí, tedy že jdeme na zemědělské práce. Byli jsme ubytováni na zámku v panenských břežanech, kde původně to patřilo židovskému Průmyslníku, jak mu říkali, cukrobaron Bloch Bauer. A tam se, když přišel Hitler, když přišel Heydrich do Čech, tak tam samozřejmě Bloch Bauer už dávno byl někde v Sižině, tak se tam usídlil Heydrich se svou manželkou. Tohle bylo po atentátu na Heydricha, tak tam vládla jeho manželka Lína a byly tam tři jeho děti. A byla tam esesácká posádka, Velitelem, už nevím pořádně, jak se jmenoval ten velitel, ale my jsme byli v takzvané péči SSÁka, který se jmenoval Hein Wisser, byl to Berlíňák. A ten tedy, pracoval jsem tam několik dní, a teď provedli se mnou a ještě s jedním kolegou to, čemu se říkalo exempl štatujírn neboli dát výstrašný příklad. Totiž bylo nás 50 mladších mužů, ale museli, aby jsme pracovali ještě intenzivněji, než jak jsme byli zvyklí, tak prostě vybrali mě a jednoho kolegu a označili nás za sabotéry. Mě jako sabotéra a jeho jako drzouna. Protože když dostal od toho SSáka první facku, tak se postavil do pozoru a prohlásil v jazyce německém, že myslel, že jsme určeni na práci a ne k fackám. Tak tohle byla drzost a za to jsme byli mě za takzvanou sabotáž a jeho, za tuhle drzost jsme byli odsouzeni, tedy že jsme museli pobříše oblést celý zámek panenských břežanech a tenhle SSák vysl, po nás skákal doslovně a kopal do nás. Výsledek toho bylo, že se mi že nakonec z nečistoty, že se mi udělala na prostředním prstu pravé ruky flegmóna a další flegmona tady na krku vzadu je tam ještě jizva. Ten prst zůstal zmrzačen.